Hráčem utkání dnes zvolen Srdžan Plavšič. Srdžane, jeden gól, jedna asistence, cena pro nejlepšího hráče utkání. Ideální způsob, jak zakončit podzim? Já si myslím, že jo, díky spoluhráčům, díky týmu a hlavně, že to dneska bylo za 3 body. Když půjdeme od začátku zápasu, tak vy jste centroval a míč se dotkl ruky Martina Dostála. Viděl jste hned, že bude penalta? Jo, já jsem viděl hned a proto jsem hned šel za rozhodčí a říkal jsem si, že se musí na to podívat, protože asi první poločas svítilo na tu stranu sluníčko, tak nebylo vidět a on to taky říkal, tak potom byla penalta a viděl jsem to dobře. Při té golové situaci přemýšlel jste ještě, že budete někam nahrávat? Jako první myšlenku jsem měl nahrát Almašio, ale potom jsem si říkal, že to zkusím a naštěstí to tam padlo dneska. Dnes to byl vyloženě váš zápas a v téhle sezóně se vám hlavně pod Pavlem Hapalem výborně daří. Čím to podle vás je, že si to v Baníku tolik sedlo? Já si neumím jako dokázat odpovědět na tu otázku, co, jak to a proč, ale hlavně jsem rád za to, že tady nastupuju a že předvádím dobrý výkony a že hlavně pomůžem týmu a Baníku.